první nácvik toho, nebo jedno z průpravných cvičení, výborně. Teď samozřejmě se musí umět, jak na houpačce, trošičku jakoby otevřít nahoř. To je ono. No a jdeme dolů. K maximálnímu složení, abyste získali největší rychlost. Tady vepředu nezůstáváte složení a děláte ten stejný pohyb, jako když jsme se učili kotou vzad do stoje. To znamená, že tady byste se měli malinko otevřít, ale zastavit ten pohyb. To znamená, že jak když si přidáváte na houpačce přenesení hybnosti, jo, dám do pohybu nohy a zastavím je, hybnost se přenese na celý ten systém. Pak zase se co nejvíc složím, dojdu sem, zase se rozbalím. Složím, rozbalím. Tohle to by tam mělo fungovat. Jo? To je ono. Nemusí se rozbalovat tak moc už, ale no, tady on to dělá krásně, se hejbe rukama, jo, jenom on to zpět těma rukama dopředu, dozadu a vůbec nepoužívá v podstatě kolena. Slož se. Tady jdeme sem dopředu, teď se rozbalíš, zase složíš. Slož, tak. Zase, no, musíš je jen trošičku. Ještě to nepochopím. Výborně. Tak by to mohlo fungovat. Jo? No, super nahoru. Jakoby jenom dolů. Samozřejmě jak to kopne dolů, tak propadne těma bradlama, spadne na hubu, protože ty ruce drží žerdě, takže on letí přímo po hlavě dolů, takže tam mu musíte dávat, za prvé není úplně špatný, si tam dát žiněnky, že to děcko, když jako to udělá blbě, tak se postaví, jo, kdybychom tady sem dali kostku a ty děcka ty dali poprvé, jakoby, nebo do sedu roznožného napřed. No, že si vlastně udělá jenom tu skopku do sedu. Zkus to. Uděláš to? Jdeš do pod. No. Ještě dáš. Tohleto. A teď do sedu. No, tohle už udělal celý, jo, jakoby. Ale se jenom do sedu roznožmo, aby jsme to, když... Ježiši. No, jeden, druhý. No, a šup, do sedu roznožmo, jo. Ještě je to málo, jo? Sem, nedělej nic, drž. Jo? Takže tady by měl špičky napni. A teď, když kopne nahoru, šup, zepři se, tak je tam, jo? Takže toto je ta správná, když budou mít ty široký bradla, tak to budou dělat tak, že ty ramena budou mít u zápěstí, jo? Ale správný podpor v podstatě by měl být tak, že je rameno, loket a zápěstí. Tímto způsobem, no, takovýhle otevřený, ne, že máte ty ramena tady, zabere. Toto by měl být správný podpor. No. Možná na úrovni, ale nikdy ne, z rameno by nemělo být nikdy vepředu. Než? A pak jsi zpátky, tak si myslíš takhle jako, ne, vysadíš, jo? Vysadíš, tak. Takže proč to mínáme? Super. Teď ještě Marilinko, tady do toho předknihu jste viděli, že se mu zastavovali špičky. Ty špičky by mohly trošičku předběhnout ty boky, jo? Jinak i ten zákruh, jestli už nejde, je zpětný. No? Abyste to viděli, no, tady si ho pohlídám, aby nesmí vystrčit zem. Se skoč, pak udělat ještě jedno. No. Přeci ty kolena.
Ty si tady musíš skrčit kolena. Musíš si skrčit kolena takhle. A tím, jak skrčíš kolena, tak ty protlačíš boky dopředu. A ještě ty nohy projdou, pak ty můžeš na kopal. Jo? A nezpět tam? Není tohleto vůbec, tohle není vůbec na škodu, když on už je dlouhej. Protože, jak si vidíte Pireny, tak jak jsem tady mluvil o tom Fulkovi, co mám, 22. Tak on šel veletoč, jak jsme tam dělali, a šel špičkama. A ten lektor na těch bradlech, tam byl zrovna Belenky, myslím, ze Stuttgartu, ten je v Německu. Protlačíš tam ty boky a teď tam ty nohy takhle chvatí záda, takhle předložit. Výborně. No. Tak. Tady, hop. Ještě to nevím. Nevadí. No, takže já jsem mu... No. No a máte sklopku, máte podmetku, máte zepřený předměn, to o čem jsme tady mluvili, takže... Co udělal špatně? Lepší. A moje? Cože? Od mýho sporu. A od mýho sporu, hrně. Moc brzo to otvíráš, musí to jít tam, jo? Nech ty zátaže. Tak. Tímhle způsobem do zádu, do sestupu. Zvedni se. Drž se. Padej po hlavě, spod hlavu, to si sůj. Jo? Hop, ještě jedno. Jsem na to ruce. Udržíš? Jdeš pryč? Jo, mám to se. Krče. A se dám. No, ale až sem. Vycouvej si to a to nohu vytáhni. Ne? Jo, ještě jedno. Podmetrov make,
jsem byl předu pomalej. Teda ten dozadu. Dozadu nebo do středu. Tedy že to v té moderní vypadá elegantně. On by tady v tu fázi, tyhle fázi měl nakopávat špičkama, nakopávat trošku špičkama ten předmi. A přesně ten okamžik toho nakopnutí těma nohama je ten okamžik, kdy dělá za... Raz, dva, povysl, tři, a má to tělo stejně, uzáště ho stejně. Tak vlastně je to jenom tohle. Nech natažek nohu, pojď. Pane, to máte lehneš. Před tmy, tak jak to jde. Nahoru, pouští tělo. Nech to natažený. A tak to se napadne. Jo? Ať se toho nebojí, tak to tady můžete tam tudy pro nás. Jo, jestli se nebojí, tak to vidím. Teď na to krásně vzpůsob. Už jsem se s ním ani... Jsi se rozlučil se všema chlapama a už jsem to začal pro mě spolupcházet. Teď tam byla chyba. On to prudí. Výborně, mluvím se
zde držíme tady ten samozřejmě, musíte, takhle budeme podávat. A můžeme zrychlovat frekvenci a ona vyhodná přeci takže. Někdo začne dělat tohleto, jo, takže oni to začnou tahat tímhle způsobem, to je špatně. Vyvěsit se do ramen, aby tam bylo i spolu, takže si krásně vytvořit škruhu, a tady, já nemůžu, toto tam, jo, tohle. Lohky napneme, tady, tak samozřejmě. To je takže zepření tahem souruč asi bude fungovat, protože mě byla nejen spor, ale i ten důležitý nadmat. A když se do toho, musíte ten nadmat samozřejmě pevně chytit, ne, že udělá nadmat, vyvěsí se a zase ten nadmat mu ujede. To je zbytečný, takže musí tam být nadmat. A to můžeš pustit. Teď jdeme na to. Teď jdeme na to.
A teď prochází dolů, pevně stiskne ruce, ty ruce se mu ani nehnou a vlastně se dostává do nadma. Když má nadma, jako kdyby šel na zepřený ten souruč a teď vlastně pokračuje vlastně druhou fázi zepřený ten souruč. Takže by měli směřovat nějak sem. Znamená, že on by se měl snažit kopnout do těch lanek a dělat tento předkmíš. Proč tento předkmíš? No, takhle by měl být vůbec žádný zvyšování na mě. Kdyby teď toto předkmíš podle té staré kliky, kdyby teď mě zatlačil do ramen, tak udělá toto. On se snaží zatlačit. Opírám se a vlácnu sem. Takže teoreticky, kdybychom ještě na ten jakoby být krut, opíráš se, vlácnu. Se opřít ty ramena. Takže ona mě zvedne ramena a zákmík přestane fungovat. Ty party ztrácí rychlost. Takže on by měl uhnout. Znamená, že to je to polohy. Ramena nechat tam, kde jsou. Se bude tam trošičku rozezívat na bodáči. A nahoru. A zákmík by měl asi tady jakoby sem, takhle by měl v tom záknu a ty ramena by měly být spíš jako zavěšený dolů do těch kruhů. Protože když zase uděláme zákmih, hop, a už jsme tam, kde jsme chtěli. Tady, takhle ukažíš, to je ono. Tak otiš ramena a ty jdeš takhle potom. Jo? To je ono. A teď výrobě. Nohy budou úplně otoční. Nohy budou úplně ten. Viděli jste? Upažíš. Pičky až nahoru. Takhle. A upažíš. Takhle vytočíš. Zabrat. No, tady zase. Tak, to bylo. Postraně,
Tak, dobře, dobře. Některý už 30, to ještě. Uděláme z místa. Kde jsou? Kdy něco třeba kardinovat za tím. Toto, a dostaneme věci. Takhle tam. Jasný? Tak. To je ono. To je ono. No, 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 ale tady. Takže samozřejmě, než se dostane. Aby se jako naučili na tu stojku dáček kruhy. No, a další věc jsou kolíbky. Kde vlastně máme, ano, tady hodí si tam kolíbku, to je to vlastně takový jakoby labor a na tom si balancuje stojku. Další cvičení třeba. Jaký silný, pojď se na stojka. Udělej stojku, opačně, takhle,
tam nastupat. Hodně. Teď se hrana dopředu. A zase vrátíš spát. Sám. Sám se dostaneš.